Dobrý večer, vážení diváci. Já vás vítám u dalšího streamování s osobností. A tentokrát je se mnou můj kamarád, fotograf, kreativec, ambasador Fumeje, ambasador Canonu, co já vím co, hlavně pohodový člověk, Petr Hrycko. Čau, Petře. Moc vás zdravím. Ahoj. Čau a díky za pozvání. Teda. Jasný, trvalo to strašně dlouho, než jsme se vůbec dostali zase k nějakému potkání. To už tak, asi. Naposled na horách, ne? Já si myslím, ještě s Martinem. v tvojí domovině, tak. v Krušných a bylo to moc fajn. Dneska doufám, že i na Krušný se dostane a vůbec na tvůj domov třeba. 100% a milovaná domovina. Samozřejmě. Kde jinde se cítím líp. Aha. Vůbec bych se zeptal, protože tvoje pozadí, nemyslím teďko to, na kterém sedíš, ale pozadí, jak se vůbec stane to, že mladý geodec se dostane k fotografii anebo jako celkově k té kreativní tvorbě? Já nevím, jestli to ze začátku bylo úplně ke kreativní tvorbě. Nevím ani, jestli je to tam dneska. Ale vlastně vždycky jsem měl nějak malinko blízko k něčemu, k té optice. Ale vlastně já jsem to už zmiňoval, že já jsem kdysi prvně fotil na nějaký foťáky, který jako měl děda doma, což byly analogy, ale pak jsem to odložil. To byla nějaká směna, nějaká flexareta. Na směnu jsem vytřískal třeba dva filmy někde za komunistů v Maďarsku na dovolený. A to jsem většinou fotil jakoby street a motorky západních Němců, protože to bylo nedostupné a prostě nikdy v životě to jsem neviděl. Úplně wow, ne? Nikdy v životě jsem neviděl Yamahu, Hondu. U nás jezdili prostě jenom Fichtly, jakoby ty lepší lidi měli prostě MZ-ty a Simpsony, ale... Takže tohle jsem vlastně tam zaznamenával, místo toho, abych zaznamenával rodinu, třeba jako jak jsem byl s mamkou, se ségrou. Ale vlastně to ještě nebyl takový ten zápal, takže já jsem to pak na dlouhou dobu odložil. A pak jsem se věnoval té geodezi, kterou jsem vystudoval a tam zase jakoby furt člověk jako kouká do toho dalekohledu. Takže vlastně já jsem zjistil, že kolikrát jakoby přiměření, protože jsem častokrát stál i za tím strojem, takže i při tom měření, jakoby jsem, jakoby, když zrovna figurant šel jakoby někde přesun z bodu A do bodu B, teda trvalo to 10 minut, tak já jsem si tím dalekohledem pozoroval prostě tu přírodu. Jako město jsem jakoby taky pozoroval, ale to je takový už jako trošku jako voajerství, jako, když prostě někoho čumíš do okna, ale samozřejmě to prostě každý udělá, že už má takovýhle dělo. Jako. A pak vlastně to... se stalo taková ta nepříjemnost zdravotní, o který se mi stejně furt jakoby, tak jako těžko mluví a ocitl jsem se v nemocnici a tam vlastně se stalo takový ta story, že vlastně mi přišla ta návštěva a měli ten malej kompaktní jako digitální foťák v té době, to byl Sony, si pamatuju, asi to mělo rozlišení 1,2 megapixelů. A vlastně to mě úplně uhranulo, takže vlastně jako došlo jakoby k zápůjčce a já jsem takhle začal zabíjet ten čas v té nemocnici, kde jsem nějaký čas pobyl. Takže no a vlastně tam jsem zjistil najednou, že mě to hrozně baví zaznamenávat všechno kolem sebe. Takže tam v té nemocnici jsem byl teda limitovaný pohledem z okna. Na JIPu to byly vlastně jenom jako hadičky. A vlastně to hlavně muselo makro, být strašně smutný, ne? Bylo. Ty fotky jsou jako nic moc, jako nerad se k ním, nebo vlastně jako já jsem je ani nikde pořádně neukazoval, protože jsem třeba fotil lidi, který... Že to bylo pro mě těžký, že prostě jsem třeba portrétil pána, který vlastně jako umíral a vlastně jako jezdila tam za ním každý den žena, každý den z Českých Budějovic autobusem. A on vlastně jakoby bojoval a žil vlastně v takové naději, že prostě půjde furt dělat na tu zahrádku a tak, ale vlastně pak mi to vždycky se takhle jako choval před ní a pak mi vlastně večer vlastně v bolestech, kdy tam vlastně sípal, já jsem si musel brát jaký špunty do uší, tak mi prostě řekl, že jako umírá, že už to je prostě špatný. A tak prostě takovýhle lidi, já jsem prostě tam jako fotil, pak jsem samozřejmě se snažil odlehčit, takže jsem fotil sestřičky, že jo. Tam jsem našel oblibu jako ve focení jako žen. A tak, a vlastně pak se to přeneslo, pak probíhala dlouhá rekonvalescence.
a jsem vlastně neměl do čeho píchnout, takže jsem si pořídil svůj foťák, pořídil jsem si Canon Ixuse Digital, to byl 2-megovej a vlastně jsem si pořídil zrcadlovku 300 od Canonu, byla na tom 18-55 seťák. 300Dčko, ty krásno. No, ne, to nebylo 300Dčko, to bylo vlastně analog. Aha, to tak bylo to analog, je. To byla jenom 300, já jsem vlastně na to měl 18-55. Aha. A pak jsem si na to koupil prostě 70-300, což pro mě bylo úplně wow. Jo. Takže jsem vlastně začal kombinovat takhle analogovou fotku a tu digitální a vlastně jsem začal plnit si ten... Tu 486, nebo co v té době jsem měl za počítač, ne, to už jsem měl možná nějaký Pentium, ale začal jsem to plnit datama a fotil jsem si prostě jenom pro sebe do šuplíku a všechno, co přišlo libý mýmu oku a hlavně nejvíc jsem asi vlastně vtíhnul ke streetu. Hmm. Ke streetu, jakože že to mě bavilo hrozně. Možná mě to mrzí, že se k tomu teď tolik nevěnuju, ale a pak vlastně příroda a ze všeho nejradši jsem fotil svého psa. Tenkrát jsem měl Arga, který to se mnou celý vytrpěl a myslím si, že vlastně jakoby mi i pomohl vlastně tím, že vlastně to do sebe pak nasál ve finále a pak mi odešel, ale byl to takový můj spasitel a zachránce, takže vlastně toho jsem fotil hodně, takže tam jsem zjistil, že mě baví fotit psy. Hmm. Zjistil jsem, že mě baví fotit přírodu, zjistil jsem, že mě baví fotit na té ulici. Ale furt jsem se bál tak nějak jakoby fotit ty lidi a až jsem to pak jednou zlomil a začal jsem prostě portrétit jakoby i kamarády a vlastně takhle se to nějak rozjelo a furt jsem si při té geodézii, při té práci dalších roky fotil jenom pro sebe do šuplíku a nikde nebyly nějaký platformy. Já jsem to nikde jako nezveřejňoval, pak jsem si udělal někdy Facebook, ani nevím, jako v kolikátém to bylo roce, ten jsem měl dřív než Instagram, teď teda paradoxně Facebook už nemám asi třetím rokem, nebo 2,5 roku to je, co jsem to odstranil. A mám ten Instagram jenom. A to jsem začal pomalu opatrně jakoby plnit a vlastně se z toho ve finále stala vášeň, že já jsem vlastně ten foťák nosil sebou furt a všude a i na to měření. Když jsme jezdili, tak jsme se dostali na zajímavý místo. My jsme dělali inženýrskou geodezii, takže si se dostal do fabrik, do elektráren, který se stavili a tak, takže jsem jezdil do Tušimic nebo prostě do Počerad a tam byly ty technologie, ty chladicí věže, takže jsem tam začal jako laškovat s dlouhým časem, ta voda, různý ty roury, prostě makra, starý věci, dělali jsme základní mapu chemických závodů v Litvínově, takže tam jsem objevil třeba úplně starý nacistický nápisy a tak, takže jsem všechno začal tak zaznamenávat, až prostě jsem se nějak tak jako... To myslím, možná ještě, jo, vlastně je pravda, že já jsem to, takže tam odsaď možná, protože já jsem, už je to teda delší dobu a nic jako aktuálnějšího pak jsem od tebe neviděl, ale viděl jsem jako nějaký zajímavý fotky i takového toho urbexu. Pro toho, kdo by to třeba nějaký diváci nevěděli, tak urbex je něco, že dejme tomu navštěvujete starý, opuštěný místa nebo nějaký tak. Bohem zapomenutý, nebo se tam něco stalo, ty to tam zkoumáš objektivem. Přesně, to byl takový start vlastně v těch fabrikách, protože já jsem se tam fakt dostal do takových zákoutí, kde samozřejmě jako by ta ostraha toho objektu, nebo prostě tam furt jako se byl hlídaný, byly tam strašně jako těžké podmínky, bezpečnostní a tak, což chápu, kor v chemičce. Ale já jsem tam vždycky občas někam přišel a tam jsem prostě viděl fakt ty starý nápisy a prostě ty starý cihlový domy a tak jsem si říkal, tohle bych mohl prozkoumávat a vlastně jsem jednou, tím jak jsem příhraničí tam ze Sudet, z Teplic, tak často jsem jezdil přes kopeček jako do Německa, ať už do Drážďan, prostě chodit, brouzdat, právě fotit ten street a tak. A tak jsem si všimnul vlastně, že jednou jsem jel a viděl jsem takový zapadlý starý dům, veliký, vidím, že to bylo prostě sanatorium. A tak jsem tam prostě šel a bylo to hrozně easy, že vlastně tam bylo otevřený okno přímo v přízemí. Hmm. A fakt to nebylo tak jako exponovaný místo, takže tam vlastně nikdo jakoby moc nebyl přede mnou, že tam fakt jako to bylo vidět, že potom to pak postupem času, tím pak můžu říct, co se pak jako děje na těch místech, které jsou propálený, ale vlastně já jsem to celý prolez, jako měl jsem teda jakoby stažený zadek, to bych lhal, že ne, protože tam samozřejmě okna, průvan, strašně veliký komplex a já jsem to vzal od sklepa, a šel jsem až prostě nahoru. Ve sklepě byly ty vany, prostě tam všechno prostě bylo tak, jak tak pak jsem šel přes kuchyň, všechno tam bylo ještě hrnce
A pak jsem šel vlastně do těch pokojů, až vlastně na půdu, kde vlastně měli takový improvizovaný fitness, kde prostě cvičili s těma pacientama, takže tam byly ty starý ty. Takže jsem to prolez, začal jsem to fotit a tohle mě začalo bavit, takže jsem to, tomu jsem se věnoval leta a teď teda musím říct, že naposled jsem byl asi před 3 rokama zpátky, to jsem byl ještě z Buny, jsem taky občas bral sebou jakoby svoji lásku psí, tak jsem byl v takovém starém loveckém zámečku, z kterého se posléze stala sídlo, velká jakoby policejní stanice. Mm-hmm. Takže tam byly vlastně ty prvky toho starého zámečku, jakoby tím, jak to tam prostě zničili zase ty komunisti. Takže to bylo naposled, kdy jsem někde byl a ty od té doby. Ale prolez jsem těch míst hodně, byl jsem dokonce u Berlína v sanatoriu, kde Počkej na ten mikrofon. Jo, pardon, se omlouvám. Kde se léčil vůdce říše. Tak vlastně tam jsem se dostal přes plot, přes ostrahu a potom jsem vlastně lezl do prvního patra a dostal jsem se dovnitř a tam to teda bylo strašně creepy. Ještě navíc ten objekt potom samozřejmě po válce, protože to byl ten východní blok, takže to obsadili Rusáci, měli tam základnu, takže se to tam zase smíchali tyhle ty dva styly a nebylo mi dvakrát úplně dobře. Já jsem potom jakoby vlastně zjišťoval, kde jsem všude byl a jsem si vždycky, paradoxně jsem si ty budovy, které jsem navštívil, jsem si studoval až po tom, co jsem tam byl. A takže jsem se dočetl, že tam vlastně jakoby, blízko téhle jedné budovy, že tam prostě někdo někoho ubil, nějaký blázen. A že tam vlastně v jedné budově zabili, nějaký psychopat tam zabil právě jakoby kluka, fotografa, který tam fotil nějakou holčinu. Že prostě často využívají tyhle ty místa, tyhle ty prostory lidi i k focení jako portrétu a tak. Takže to nebylo moc. A to byla vlastně taková poslední větší jakoby zkušenost a větší výjezd. A jinak od té doby už asi nějak moc ani nehledám a to. A radši se teď brouzdám jako tou přírodou. No ono je to takový zajímavý, protože ta příroda má jako velmi, nebo ve většině případů má velmi pozitivního ducha, že jo? Takže tam je to takový, člověk tam načerpá energii velmi pozitivní. Tady ty místa, i když jsi třeba nestudoval tu historii, dejme tomu těch domů, do kterých si chodil, tak prostě jako děláte ten urbex, já nevím, já když jsem někde vždycky byl, nikdy jsem ho vlastně nefotil nějak, ale když jsem byl v nějakém takovémhle jako zapomenutém nebo opuštěném místě, nebo nedej bože s nějakou takovouhle historií, tak máš přesně, jak si říkal, sevřený zadek a máš takový pocit, že někdo tam, já mám teda osobně nejvíc pocit, že tam na tebe někdo jako může přijít. Za druhé právě nevíš, co se tam dělo. A teď jako ta mystičnost toho, že divná asi energie. To nebylo nic dobrýho. A ta energie teda rozhodně není pozitivní. Není vůbec. A asi to chápu, že to nevyhledáváš poslední dobu. Ne, vůbec. Já prostě na mě to fakt jako vždycky jako lehlo. A já jsem se pak vrátil, ale jsem třeba 3 dny nespal, protože to na mě, já jsem to do sebe tak nasál, že vůbec jsem... Souhlasím, vlastně to nechci už ani jako takhle jako vyhledávat. Vím, že pro někoho je právě hnací motor ten adrenalin a to prostě to hledání, protože tadyhle to fakt jsou ty nepsané pravidla, že vlastně jako se nikdy neříká, kde to je, každý by si k tomu měl dojít sám a nedávají se ani indicie, nic. Ale ono to je, na mě to pak ve finále nepůsobilo dobře psychicky, takže jsem tadyhle s těma věcma skončil a radši jsem se věnoval těm krajinkám a focením lidí a všeho možného, prostě jiného, co... A to nemyslím, že samozřejmě ty témata některý, který fotím, tak jsou taky velmi smutný a velmi dokážou člověku naložit, takže pár přátel mi řeklo, že bych určitě i fotografů, tak mi řeklo, že bych s těma vážnýma tématama, že bych se do toho pouštět neměl a mají pravdu, protože já to neumím vzít pak a zmuchlat a vyhodit. Prostě já to dostanu do té hlavy a žiju s tím několik dní, ne týdnů, jako když mě něco jako zasáhne takhle silně. Takže jako, i když prostě, jakoby, ale tak se to ve mně bije, protože já bych strašně chtěl, jakoby, protože ta fotka je ideální nástroj, jak ty můžeš na něco upozornit, co vlastně jako se někde děje, nebo co trápí tebe, nebo co si všimnou, že trápí okolí. Ale prostě hold, musíš taky jako myslet na svý zdraví, no, což jako teď poslední době dělám, takže se fakt věnuju tomu, co působí jako blahodárně, ale neříkám, že
rád jako neupozorním na něco, co mi vadí třeba osobně, a nebo na co bych chtěl, aby se lidi třeba trošku fokusovali, protože... Aby se nad tím pozastavili. Aby se nad tím pozastavili, tak, protože to nemůže být vždycky všechno růžový prostě. Takže, je to tak, no. Takže... Tam je důležitý možná ještě říct, já teda vlastně, já tě znám už další dobu, vlastně nevím, kolik tě je, a mě je 32, a teďko si jako zjišťuju, že nechci ani říct, že je to střední věk, protože to by znamenalo, že v 60 jako... Políbím kytky. Takže takovou otázku. Ne, počkej, ale vlastně jakože jak stárnem, jo? Tak u tebe to můžu říct, jo? Kdyby tady seděla ženská, tak to nemůžu nic říct o stárnutí, ale jak stárnem, tak vlastně zjišťujem, že chceš vlastně se obklopovat primárně tím pozitivním, ať už je to jo, teda ten, ale i ty lidi. Takže ty jako, už tam ty, ne že by se vědomně jako nějak vytěsňoval, ale už prostě se nacházíš v okolí stejných lidí, jako který jsou pozitivní akty a který ti píchnou, když je potřeba. A může se to jednat nebo může se to promítnout asi do té tvorby, takže ty prostě vyhledáváš tu přírodu. Přesně tak. A proto už to asi delší dobu nedělal. No, ale jako říkám, ale furt jsou momenty, kdy jako se to ve mně pře. Samozřejmě vyhledávám přírodu, když fotím prostě na ulici, tak fotím takové situace, které nejsou úplně dvakrát jakože úplně smutný, protože fakt... Já nevím, jak to říct, no. Že... Prostě taky, jako poslední zkušenost, jako když jsem na něco chtěl upozornit, tak prostě pak skončila výhruškama a tak, že prostě já jsem vždycky takový, že když se mi nelíbí něco, co se třeba děje v místě, kde žiju, takže v tom případě třeba, že narkomani tam prostě vesele si šlehají prostě v parku, kde chodí jako x dětí, rodin, prostě psů, a oni tam prostě ty jehly prostě rozházejí po zemi a jdou pryč a notabene si to tam dávají před těma lidma. Tak se mi to nelíbí, tak to začnu fotit a začneš spojíš se člověkem, který prostě dobře píše a vlastně jako který je schopný to někam dostat do nějakého lokálního deníku. A vlastně jsem nafotil pár věcí takovýchhle a byli jsme už domluvený, že se to prostě vytiskne, že se tohle děje a že vlastně de facto policie před tím zavírá oči, že vlastně raději se věnujou špatně zaparkovaným autům a tak. No ale vlastně ve finále stejně byly vidět ty dlouhý prsty prostě i té malý chobotnice, že prostě stejně mi přišla výhruška, že jestli něco jako se stane, takže prostě vědí, jako, kde bydlím a tak. A to bylo teda jako nepříjemný. A že vlastně, takže jsem si říkal, že člověk fakt musí být že velký obdiv můj všem investigativním novinářům a reportérům, protože tohle to jako musí mít neuvěřitelný koule tady na to. Takže já už se snažím upozorňovat věci na věci, které třeba mi vadí nebo tak, tak se snažím upozorňovat buď s nějakou dávkou sarkazmu, ale aby to vlastně neútočilo na někoho konkrétně. Takže vlastně je to zobecnění, ale že vlastně jako chytrým lidem stejně dojde jakoby komu ta fotografie nebo ten vizuál, cokoliv, je určený, takže... Ale říkám, jako já fakt jako si dávám už teď fakt poslední dobu, že ta doba je tak zlá, dneska si fakt o tobě někdo zjistí cokoliv, takže to... Takže, jak říkám, lepší upozorňovat na věci jako s vtipem a lidem to stejně dojde, jak to je, že vlastně se lidi chovají špatně, než prostě do něčeho jít jako takhle natvrdo a pak se může stát, že tě prostě jdeš v Teplicích po Masaryce a někdo ti dá pěstí ze zadu do hlavy a ty nevíš prostě, což se mi stalo, ale tak to prostě je. Takže nerejpat se jako nějakých věcech, který... No ale to jsme trošku odbočili. To jsme trošku odbočili, ale tak odbočili. O tom je volný rozhovor. My tady sice máme nějaký témata, ale vlastně úplně od začátku to bylo o tom, co tě přivedlo k focení. A hezky jsi to shrnul. A vrátíme se trochu k tomu focení, protože tady to, o čem si teďko mluvil, tak upozorňovat na nějaký témata, vlastně dokumentovat je a tak. Když se živíš jako profesionální fotograf, je to, musíš prostě něčím platit účty. V tvém případě, nebo v ideálním případě pro fotografa samozřejmě to je, když to může dělat tím foťákem. Na začátku každý jako práce je vždycky nějaká řehole, hodně odříkání, hodně dřiny. A než si můžeš začít jako vybírat ty třešničky na dortu. To můžu potvrdit, protože ta cesta jako by byla velmi, velmi trnitá. Jako, já jsem vlastně ani nechtěl, jakože já jsem k tomu tak jako byl malinko, jako jsem k tomu byl dostrkán, jakože jinak mě vůbec nenapadlo v životě, že bych mohl jako fotografii si vydělávat nějaký koruny, takže. Ale stalo se to, že já jsem vlastně jako v jeden čas
skončil s geodezí, skončil jsem velmi rychle. A jednou jsem se ocitl jako v takový neúplně příjemný životní situaci. Takže máš prostě nějaký dluh někde, protože jsi prostě pořídil tenkrát prostě auto, který jsi chtěl, že jo? Třeba, chtěl, vlastně. No, třeba. Takže to a prostě jsem se ocitl v situaci, že vlastně jsem neměl moc jako prostředky, teď jsem věděl, že prostě mám nějaký závazek někde, byť jeden, ale mám. No a nevěděl jsem co, takže jsem prostě nejdřív jako hledal jako na internetu, ptal jsem se lidí, co bych jako mohl dělat a pak vlastně přišel jeden kamarád, který dělal v té době pro Red Bull a říká, hele, proč, ale nebyl jedinej, jo, ale bylo víc těch lidí, řekl, hele, proč neskusíš to focení, jako já říkám, ty, proč, jako teď jsou divný, jako ty fotky jsou divný, jako. A oni říkají, ne, nejsou, mají prostě něco, jako tam je nějaký přesah, nejsou, mají hloubku, jako zkus to. A já jsem furt jako nechtěl, jako, že jsem si nevěřil, což prostě ten boj s tím sebevědomím, to je vlastně jako můj boj až jako do dneška. Že, no, ale k tomu pak možná později. Až vlastně jakoby mě k tomu dostrkali ty lidi tak, že vlastně mi začali sami jakoby schánět nějaký jakoby zakázky. Takže najednou jsem dostal ponuku, jako dostal jsem najednou nabídku fotit maturitní ples. Honorář prostě, myslím, že byl 1000 nebo 1500 korun. Takže já prostě jsem říkal, tak to zkusím, jako sice je to prostě práce s lidma, jako bude tam hodně lidí, kteří jsou opilí a tohle, ale prostě jako ty 1500 na ulici nenajdeš. Hmm. Takže první byl jakoby maturitní ples, takže vlastně to jsem odfotil, fotky se líbily. Já jsem si to teda tam odtrpěl, protože to bylo jako pro mě těžký, já jsem prostě fakt jako cítil empatický, takže já fakt pozoruju každou situaci a to do sebe takhle jako nasávám, ale vlastně zároveň to i fotím, takže pak myslím, k ním vzniknou jako někdy i silný momenty a tak. No a takhle jsem vlastně začal fotit ty maturáky, že se vlastně šlo to takovým tím efektem přesně, hele, kdo to fotil, tohleto, tak vlastně najednou jsem dostal další ponuku a rozjel jsem ty maturáky. A jel jsem to třeba jako ten první rok a fakt tady za tu taxu prostě těch 1500 korun. Prostě víc jsem si neřekl, já jsem se bál, že prostě jako jsem si neuměl ani říct. Takže vždycky jsem řekl to, co už mi dali, jako a přitom jsem měl nárok určitě jako by na dvakrát tolik. No takže jsem začal ty maturáky a to byla teda fakt šílená řehole. Vlastně to jsi musel fotit vlastně, byl jsi tam sám. A musel si zafotit atmosféru toho plesu, ale zároveň si musel dělat ty fotky na tu občanku, když prostě oni tam přijdou s tou šerpou a takhle si tam jakoby stoupnou a ty prostě musíš vyfotit, ale do toho musíš stíhat už zase, že přichází druhý tamhle reakce rodičů. Takže to bylo fakt jako dřina, jsem byl vždycky úplně fakt mokrý až jako na kost. A takže to bylo, ale byla to fakt škola, začalo to být taková, tak myslím si, že to byla fakt veliká škola. No a pak vlastně přišel první takový jiný job a to bylo, že vlastně jako ten kámoš, co dělal v tom Red Bullu, říkal, hele, mám to taky pro tebe job, děláme teď to do supermarketu takový stojany na Red Bulli a je to takový papírový a musí se to nějak složit a ty prostě, a vypadá to takhle, ty uděláš takhle, takhle, takhle a ty nafotíš ten postup, jak by si to měli ty lidi v těch marketech prostě složit. Jako ty zaměstnanci těch marketů, do kterých pak vysázejí ty Red Bulli. Takže ty vlastně nafotíš takhle, jak to ohneš, nafotíš to takhle. A celý to prostě, ten postup prostě do 10 okýnek jako nafotíš. A tenkrát jsem za to dostal prostě strašně, jako bylo třeba asi 10 000 korun. Jako já jsem si říkal, to není možný, tady jsem to měl prostě za 2 hodiny nebo za hodinu a půl nafocený. Takže mi to tak nakoplo, jako jsem si říkal, jo, dobrý, no. A pak vlastně přišly další fáze, další level a přišly svatby. A vlastně mezi tím jsem si jel furt ty maturáky a to a vlastně začaly ty svatby a to mě začalo bavit, to bylo fakt jako práce s lidma, teď na těch svatbách je dobrá atmosféra, takže jsem si tam pobíhal, ale vlastně de facto jsem jel takový ten styl, že ještě jsem si nemohl prorazit ten svůj, takže jsem to vlastně dělal tak nějak jako, jak to chtěli oni, takže jsem fotil ty skupinky, takový ty fotky přesně jako teď se krájí dort a tohleto a teď ten tanec a teď chceme takovouhle fotku. Ale už když jsem si ty lidi bral jako na portréty, tak už jsem si tam jakoby vsouval to svý. Že? Prostě jsem si říkal, hlejte, já prostě ty pózy jako úplně dvakrát, pojďme to udělat přirozeně, jakoby, že prostě si tady pokecáme
A teď já jsem takový, že fakt jako nejdu daleko pro nějaký jakoby lacinej vtip a tak. Buď schodím sám sebe, nebo lehce je, ale to odhrneš, protože máš radar. No, takže jsem prostě takhle začal portrétit ty lidi a to mě bavilo, že vlastně z toho vylejzali fakt hezký, upřímný fotky. Takže vlastně začala ta éra svadeb, do toho jsem měl ty maturitní plesy, tam jsem tu cenu začal jako zvyšovat. A vlastně pak už se to najednou, jak jsem si to začal dávat na ten Facebook, udělal jsem si stránky a najednou se prostě třeba ozvala kamarádka, říkala, hele, ty jsou zajímavý fotky z toho plesu, anebo tady z té svatby, co jsi tam dal. Nechceš nafotit takový event? Máme tady pro jednu korporátní, jako, pro jeden podnik, jako korporátní třeba. A říkám, tak jo, tak zase samozřejmě jako bylo to za nějakou taxu, kterou jsem si nevěděl, kolik si mám říct. A ona, jo, a hlavně musí říct, kolik jako to bude. A tam jsme vždycky narazili. Tam jako já jsem prostě nevěděl, takže jsem mnohdy dělal věci hodně pod cenou. Ale to byla taky škola, protože tam zase to bylo úplně jiný level, tam zase byla úplně jiná atmosféra a tam zase vlastně jako by se chovali ty lidi jak nad lidi a byli takový hrozně povrchní a tam jsem se teda necítil vůbec dobře. Tam jsem prostě to, vždycky když jsem věděl, že tohle budu fotit, já jsem to fotil pravidelně právě pro tu kamarádku, která takhle dělala, organizovala ty eventy pro různý jakoby firmy. A tam jsem se necítil moc dobře, protože ty lidi, já nevím, co dokázali. Do dneška to prostě nevím, když takhle to, ale chovají se prostě, jak kdyby fakt jako spasili tenhle svět. A tak přitom jako polovina z nich je taková naleštěná bída, jakože to, ale chodili tam v těch drahých oblečeních a jednali se mnou fakt jak s Povlem, prostě takový to nefotně vypadní. A tadyhle to byly věci, ale nebyly tam jenom takovýhle lidi, pokecal jsem si tam i s příjemnýma lidma, ale převažovalo tohleto povyšování a prostě jak se tam pláceli po těch ramenou, tak to jsem vlastně zjistil, že se mi to nefotí moc dobře, ale kousnul jsem to, protože jsem potřeboval ty peníze, no a pak to vlastně nějak tak jelo, až vlastně, já jsem si do toho furt fotil svý věci, který vlastně jsem začal jakoby si vymýšlet takový svý nápady, nebo takový to, vidíš na ulici situaci, zapamatuješ si to a řekneš, to bych mohl vyfotit, akorát tomu dám trošku nějaký vtip, nebo jako, že někdo zakop, nebo že někdo, někomu je tak dobře, že prostě ho to nadnáší a tak, a tady se blížím k takovým těm divnolevitacím a tadyhle. Máš to nějaký takový věci? Tyhle... Takový ty možná jako první levitace, nebo... Tyhle, to tady asi jako, to tady asi nemám. Tyhle... Jo, hele, možná tady mám první, jakoby jednu, mám tady jednu levitaci. Tady, co jsem dělal s Vičem, s DJem Vičem, s mým kamarádem. A to je jedna z takových těch prvních. Jako. To jsme dělali v tramvaji a měli jsme na to 5 minut, protože to bylo na výstavišti. Tam, kde se jako otáčejí. Tam, kde se otáčejí, vlastně. Tam vlastně jakoby, a tramvaják říká, hele, já vám dávám 5 minut. Jako. Takže já tam rychle... Takže to samozřejmě ještě tak, že to odlehčím, nebo takhle řeknu, že uvedu to na pravou míru, nebylo to jako, že byste měli domluvenou tramvaj. Ne, vůbec ne. Já jsem šel poprosit tramvajáka, který prostě tam čekal. A byl na pohodu. Byl na pohodu a říkám, mohl bych si tady něco vyfotit? A on jako, a co? A teď prostě já tam s tou stoličkou, že jo, prostě a to já říkám, jenom tady prostě kamaráda, jak prostě letí tou tramvají, jako a on jak, jako a já... To se nestarejte, to bude fakt trvat jako chvíli, takže prostě já mám dobrý, ale máte 5 minut, já za chvíli vyjíždím, že? No takže, no co se jako, hele, postavil všechno, cvaknul jsem to, nechal jsem ho tam zahrát, řval jsem na něj, říkám, víc musíš řvát, musí ti to lidi věřit, že prostě fakt jako letí. A teď prostě se fakt 4,5 minuty, balil jsem staty, vystoupili jsme a teď na to koukáme a tyhle, šlo by to líp, tyhle. Tak jste čekali prostě, na další tramvaj. Tak jsme čekali na další tramvaj, tyhle, prostě. Jakože, no, já jsem nebyl spokojený. Jo. A vlastně jsme čekali na další, tam jako taky koukal, jako tam už jsem mu mohl ukázat, o co jde. A vlastně jsme to udělali, a takže to bylo, tak to byly takový ty zábavné věci, které jsem si začal fotit jen tak pro sebe a dával jsem to na ten Facebook, kde jsem měl takovou tu fanpage. A vlastně jako jsem to furt jako rozšiřoval a vlastně jsem zjistil, že tyhle ty fotky fotím v obden, ať už prostě s mým kamarádem Vandlisem v Teplicích, s kterým furt chodíme, tam lítáme po horách a tak. A nebo že jsem do toho zapojoval jako rodinu a různý známý, kámoše. Koho jsem potřeboval vždycky na ten nápad, tak... A fotil jsem si to fakt jenom pro sebe, občas jsem to dal na ten Facebook. Ale občas jsem do toho už zase přidával i klasický portréty.
A tak, a pak se stalo vlastně, jakoby, že zazvonil telefon a vlastně tam bylo jakoby, hele, dobrý den, tady XY a já mám tady kontakt od jednoho kamaráda právě, který viděl někde něco. A já jsem tady z té agentury a my jsme chtěli, abys ty pro nás nafotil jako takovou lehkou kampaň pro Adidas. A já říkám, OK, tak jako se tomu nebudu bránit. Jako, takže no počkej, sorry, že tě tady přerušuju. Takže ta cesta vlastně od té náročné komerční, hrozný, otravný... Která trvala tomu, fakt dlouho. Která, ale to si ta musíš to, můžeš to shrnout nějak do let, jako ty večírky, ale ty večírky, svatby. Večírky, svatby, občas portréty tady těch korporátníků u bílý zdi, tam jako žádná, tam si nemohl projevit se, tam jako... No jasně, my chceme portréty tady, u bílý zdi. To není kreativa. Prostě já říkám, fotky na občanku, proč to nechcete udělat jinak? A oni ne, prostě u bílý zdi, takže vlastně jsem tam udělal značku. Já jsem si udělal značku a jenom mi tam chodili prostě lidi a bylo to fakt jako nudný. Já bych jenom teda ještě chtěl uvést na pravou míru, že ono vlastně, my tady neříkáme, aby se to někoho nedotklo, my tady neříkáme, že focení svadeb, portrétu je nuda. Ani, ale prostě, ne, to vůbec, to je právě musí to asi super. Přijít v té druhé fázi, když už máte svůj styl a lidi si ho pro vás. Ale to jsem neřekl, já jsem nikdy, chraň Bůh, bych jako nikdy nehanil svatby a ve finále ani ty večírky, já vím, že jsou prostě eventoví fotografové. Klobouk dolů před nima, protože to je fakt práce jako mezi tolika lidma a dělají to fakt dobře tady některý lidi, ale já prostě třeba jakoby na ty eventy a to, tak na to úplně dvakrát stavený nejsem, protože mě to úplně dvakrát nefunguje mezi těma lidma, ale to je vždycky jenom díky té empatii. Že vlastně jediný eventy, který jsem fakt jako měl rád, který jsem pak fotil v pozdější době, tak jsem fotil, jestli znáš ten projekt Forbidden Taste. To byly takový ty zážitkový večeře. A bylo to vždycky prostě na zajímavém místě, bylo to prostě fakt zajímavé, jak se tam ty lidi dostali, zajímavý kuchaři, zajímavý menu, zajímavá kulturní vložka. A tam jsem si proplouval a to bylo skvělý, jakože prostě já jsem se tam zafotil, udělal jsem tam nádherné fotky, které se pak jako šířily dál a tak. A tam vlastně díky tomu se vlastně člověk dostal taky spoustu kontaktů. A začne to přesně tak, jakože ježiš, to je dobrá fotka, nechtěl byste někdy něco vyfotit tady pro firmu XY? A to je ta cesta, si myslíš? To je, myslím, ta cesta. Já si myslím, že ta cesta u mě byla přesně taková ta, protože já jsem do dneška to nedělám a to nechci, aby to vyznělo nějak jako povýšeně nebo to, ale já prostě nemám na to se nikomu nutit. Nebo jakoby i říct prostě jakoby Andrejce, co pro mě pracuje, nabídni mě někde, chci práci. Jako. Musí si mě ta práce najít sama. Třeba to jednou skončí a prostě budu se muset nabídnout. Ale vlastně jako ono to chodilo a dodneška to chodí tím stylem, že kdo to fotil a propojte nás. A vlastně jako by takhle se to jako nabaluje. No. Takže notabene s ním pak začneš spolupracovat, děláš třeba pro nějakou reklamní agenturu, která jakoby dělá různý kampaně. A oni ví, že ty jsi pro ně schopný nafotit de facto jako cokoliv, to, co oni potřebují, že ten styl se jim zamlouvá a tak. A vlastně ty si tě drží a vlastně to je jakoby stálej přísun vlastně de facto jako zakázek. A takže vlastně si takhle jako držíme sebe navzájem. A ty nové věci, které se objevují, tak jsou taky vlastně jako příjemné. A samozřejmě jsou věci, které se mi dělat nechci dělat. Takže to, ale spíš to asi fungovalo, když se vrátím k tomu, tak to fungovalo tím stylem, kdo tohle to fotil, nějaký, to bylo vtipný, že mi jednou tady říkali v Praze někdo, to se ke mně doneslo, že mě říkali, že jsem jakoby Buran z Teplic, to bylo fakt vtipný, jako, ale to bylo, jakoby, nevím, jestli tam byla nějaká zášť nebo něco, asi jsem nikomu neodpověděl, nebo a tak. A bylo to vtipný, jako, takže já jsem se pak jakoby i častoval takhle, že vlastně jsem pak třeba si dělal takovou srandu, že jsem vyfotil jenom balík slámy uprostřed středová kompozice a pousnul jsem to a napsal jsem jenom autoportrét. Tak ať si to každý jako... Takže bylo to, je to sranda nikdy. Takže od těchto těch zakázek ses třeba dostal prostě, dejme tomu k tomu Adidasu, ale samozřejmě lidi tě... z takových těch fakt jako větších jmén nebo firem nebo něco, tak tě znají třeba pro tvoji dlouhodobou, nebo já to tak vidím, dlouhodobou spolupráci s Mini, což
se neúplně každému povede, že jo, nebo prostě to je jedno, ale děláš to dlouhodobě, děláš to konzistentně, má to nějakou myšlenku prostě a je to fajn. Máš tam z toho nějakou... Hele, mini je taková srdcovka, že vlastně no. Ono to začalo tak... Tak jako... Nevím, já jsem ani netušil, že by něco takového se mohlo stát. Čeká, já si tady najdu možná nějaký fotky, já tady mám. Asi tady, jako já tady označím. Tady je to, co to rolo, že jo, když chci označovat. Tak, jo. Tak. Ale to asi nepůjde takhle pustit, budeš to asi muset proskákat, bohužel. Já myslím, že to půjde. Jo? Já myslím, že já jsem tady na Windowsi, já jsem odborník. Čekej. Hele, změním to začalo tak, že původně se mi ozvali z jedné agentury a říkali, jestli bych nechtěl countrymana tenkrát. Myslím, že to bylo před necelýma čtyřma rokama. No. Jestli bych nechtěl countrymana na pár dní jakoby, a udělat z toho jako nějaký výstup a takový ten to trošku propagovat, nebo jako vlastně takový to influencerství. Aha. Já to slovo vlastně furt mi nejde moc jakoby přes to. A teď, když to zkusím... Možná pravím teda teďko. Teď pravím. A spustit a prezentaci nebo otevřít. A otevřít, ale no, to tam půjde. Jako. Jo, takže takhle. Takhle. A teďko budeš muset asi to přes... No. No, a tak to bude vlastně tohle začít. No a já jsem vlastně jako říkal, že já vím, že prostě některý lidi, i mý kamarádi, třeba Ondra Štate, tak vlastně takovouhle spoluprací prošel a vlastně v finále jsem si říkal, tak proč ne, tak si prostě zkusím auto a prostě udělám jim nějaký fotky, ale prostě rozhodně nebudu nikde to nějak jako propagovat, že bych to dával jako kupte si tohle auto a tak. Čekaj, ještě zkusíme. Že ono se to zase samo nebude, budeš to muset přepínat. Jo, tak já to tady budu tak nějak. To... No. Takže jsi to zkusil. No, takže jsem to zkusil vlastně v té době. Já jsem prostě... Tam je stín tvýho psa? Hele, tohle to jsem udělal tak, že já jsem si pořídil... Jsem se nikdy asi předtím nevšiml. Hele, no, já jsem si pořídil takový od Aceru, takový malinký přenosný projektor. Vlastně, úplně strašně, nebyl ani drahý. A vlastně já jsem si ho koupil původně proto, že jsem si říkal, že budu si promítat vlastně v lese třeba na stromy obličeje různých lidí, který jsem fotil. A že to nějak prostě poskládám třeba ze 4 fotek a že výsledkem bude taková ta... Pár takových fotek jsem udělal a fakt to bylo zábavný. Jo. No až mě pak vlastně napadlo, říkám, tak to zkusím zakombinovat i do toho auta. Takže vlastně jsem vzal fotku, co jsem fotil Buny při západu slunce, taky u nás vlastně. A de facto to je ta stejná louka. A já jsem tam pak jakoby... to auto přivezl a dal jsem si tam na stativ ten projektor, čekal jsem, až se jakoby trošku sešeří tohleto vzadu, co svítí, tak ten měsíc. A promítl jsem tam prostě tu Buny na to a pak jsem to dělal i s polární září, to mi tak teda jako nepřišlo tak dobrý, ale ta Buny mi v tom přišla úplně skvělá, že vlastně to působí i jako takový odraz, že vidíš, že by to mohlo být i jakoby naproti a tak, no. No, ale to jsem přeskočil tu spolupráci, to bylo tak, že já jsem v té době jakoby scháněl auto, protože jsem zrovna jakoby končil mi nějaký operativní leasing, co jsem měl Škodovku. A vlastně jsem si to do toho sednul a už po těch 14 dnech jsem si říkal, ježiš, tohle auto je fakt zábavný a to hrozně mě to baví. Jako, takže jsem šel na schůzku jakoby do Mini Cooperu a tam jsme se vlastně jakoby tak nějak domluvili. Oni mi pomohli sehnat vlastně jakoby auto jakoby pro mě. Který vlastně jsem si jakoby pronajal a vlastně jsem začal mi dávat auta, ať prostě s tím vymýšlím něco. A vlastně bylo to takový volný? Bylo to volný, nikdo po mně netlačil, nikdo prostě nechtěl žádný, jako dávejte tady hashtagy, prostě nám budou stačit, když nám dáte, vy si vemete auto na 14 dní, 3 týdny a udělejte z toho 3-4 zajímavé fotky. A já jsem si říkal, dobrý, tak to je prostě win-win, jako já si prostě šetřím svýho Coopera a prostě to a furt jezdím v nějakých fakt zajímavých modelech. Takže jsem to fotil a bylo to fajn. Pak vlastně jsem třeba občas něco pro ně vyfotil, dostal jsem je zaplaceno, tak to bylo úplně jako super. No a pak se stalo jednou to, že jsem fotil, tuším, že to byla, tady jsem byl třeba v Norsku s tím, že já jsem s tím jezdil i docela road tripy,
Nejdál jsem byl s Cooperem, že jsem jel přes pobaltský země až do Finska nahoru. Přes Litvu, přes Polsko celý, Litvu, Lotyšsko, Estonsko, pak vlastně jsem se v Tallinnu nalodil a jel jsem do Helsinek a z Helsinek jsem jel nahoru jako někam nad Lahti, což byl taky zajímavý trip. Ale tadyhle ta fotka odstartovala něco, že vlastně jakoby mi kontaktovala Ivanka z Miny a říká, chtějí z Mnichova, z BMW Group, chtějí na vás kontakt, kdo fotil tuhle fotku. A to je úplně první Cooper, kterýho jsem o nich měl. A vlastně já jsem čekal, že vlastně věděl jsem, že je měsíc, skoro jakoby full moon, takže jsem vyjel nahoře a tam jsem se vyfotil zase klasický autoportrét prostě s tou mojí láskou Buny. A vlastně jsem tuhle fotku poskytl jakoby tady českýmu Mini Cooperu a jim se hrozně líbilo, no ale nicméně někdo si vyžádal kontakt, kdo fotil tuhle fotku. A že boom, a že jich chtějí koupit prostě do nějaký menší kampaně. Tak já úplně paráda, nabídli mi prostě jako fakt hezký peníze a jsem říkal super. No a vlastně takhle se rozjela spolupráce s tím Německem. Takže vlastně to bylo takový, že... Že vlastně jsem vždycky dostal jakoby nějaký lehký zadání, že prostě teď bychom chtěli třeba nějaký jakoby fotky s zimní tematikou nebo... prostě nějaký dynamický fotky a tak. A vlastně tohle tu taky třeba, jakoby to byla, myslím, že druhá fotka, kterou jakoby si pořídili Němci. A bylo to pak hezký, jakože ty fotky najednou jako oblítávaly vlastně celý svět, že to vlastně jakoby sdílali všechny státy, jakoby na svých Mini Cooper accountech a bylo to v těch Mini Insiderech, v těch časopisech a tak. Což mě teda teď nejvíc potěšilo, jenomže pandemie to jakoby zastavila, že vlastně do Mini Insideru, který vychází jakoby půlročně, což je celosvětový časák pro Mini Cooper, tak mě kontaktoval nějaký novinář z Hamburgu a udělal se mnou rozhovor o Clubmanu, kterýho mám rád, a o mý cestě třeba do Rakouska, že se mu hrozně líbily fotky, co jsem s tím udělal v Rakousku. Takže jsem dal takový rozhovor, co pro mě jakoby třeba tohle auto znamená. Ale bohužel ještě ta pandemie to tak brzdí, že to vyjde možná až příští rok. Ale nicméně, tadyhle to jsem prostě fotil na Islandu a taky prostě ty fotky si prostě koupili a mě to udělalo hroznou radost, protože já jsem si tam vlastně, to už je takový, že jsem věděl, že oni mi dali volnou ruku a řekli prostě dělejte, co chcete a my uvidíme, co budeme potřebovat, tak oni mi vždycky posílali pak jenom náhledy fotek, který jakoby chtějí koupit. Takže vlastně já jsem prostě si ze své iniciativy na Islandu zajistil Cupra, což tam bylo docela těžký, ale jako šlo to. A vlastně se tam s ním udělal pár fotek a oni si prostě 4 fotky koupili, takže to bylo fakt skvělý. A tohle to jsem byl právě v Norsku a to už je asi konec. A já jsem tam chtěl jednu, tak asi to je to. No nic, ale vlastně teď to vyvrcholilo, že mi zadali přímo kampaň. A to bylo vtipný, to mi zadali tu psí kampaň na nějaký ten psí jakoby gear do auta, co mají. Tak oni chtěli původně, abych to fotil z Buny a já jsem to bylo prostě v té době, když mi tohle zadali, tak bohužel vlastně jakoby Buny mi odešla. Tak já jsem to psal prostě té holce, s kterou jsem komunikoval, tý holčině z toho Mnichova a ona říká, že je to líto, jestli bych mohl teda sehnat nějaký, jakoby, že na to nespěchají a že tak v rámci 2 měsíců bych to měl začít fotit a jestli jsem schopný sehnat nějakého psa většího, ale že to můžu fotit i s menšíma a tak. A já jsem jí říkal, že vlastně budu mít štěně asi, no, tak jsem jim poslal fotku pak tý Balu, kterou mám teď a mě s ní byli úplně uhranutý a vlastně jsem nafotil prostě 6 vizuálů, který měly být původně pro Německo. Ale v finále to stejně oblítlo, jako bylo to v Americe a prostě ta fotka té Baluny taky oblítla. Úplně mi to posílali lidi různě takhle jakoby ze světa. Že... A to bylo prostě hezký, no, že už je člověk propojený s tím art direktorem z Německa, on vám dá takový lehký brief a má to volné ruce a tady prostě v český Mini Cooper, za což jim moc děkuju, tak ty mi vždycky šli strašně na ruku, že přesně auto, který jsem potřeboval do té kampaně, tak mi zajistili a bylo to skvělý. A teď teda díky pandemii se to tak všechno nějak zastavilo
A k tomu se ještě možná dostaneme. Hmm. Ale tohle to je přesně, jak to tady hezky řekl, tak tohle je typická ukázka, že ty si vlastně, ty si nikoho nekopíroval, nesnažil ses udělat fotky, které udělal někdo předtím. Ty si šel svojí cestou, fotil si to, co tebe bavilo, to, fotil jsi to tak, jak ty umíš, tak nějak prostě na pohodu, pocitově, volně, pocitově. Pocitově, vždycky je to pocitová prostě, záležitost. Jo, jo, jo. A právě to vlastně tě, dá se říct, že jak to takhle shrnul, tak to tě přesně posunulo z toho, že fotíš někde jeden večer maturák a hodně to přežnu, že druhý večer fotíš celosvětovou kampaň. Pro mě to tak samozřejmě nebylo, ale dejme tomu, že to tak jak vlastně jako, jo, je to zajímavý, pro spoustu lidí to může být jako vyvrcholení takový té kreativní cesty. Jo, prostě je tady nějaká komunita lidí, kteří teď využívají nějaký, já nevím, věci od nějaký značky, teďko jí budou furt označovat a snaží se dělají proto strašně moc. Já si myslím, že tohle je ale divno já to fakt, cesta. No je, no je to, nevím, no, jako já, je to prostě, jak ale chceš, aby se v dnešní době, když je všeho přehršel, tak jak chceš, aby si tě člověk všimnul. Jako. Hmm. To je právě to, že ale možná, že pořád na té vysoké jako kreativní úrovni, na té vysoké, když to někdo jako fakt vnímá hodně a říká, tohle to je jako paráda, tohle to prostě ještě jo. Něco. Jo, má to je něco to navíc. Je to, no, má to ještě něco navíc. To já taky vidím na fotkách, že prostě jo. Prohlížíš si fotky. Já teda jako musím říct, že to není jakoby nic sobeckýho nebo to, ale já nemám moc, jako nechci nějak moc ztrácet čas nad tím, že bych si někde prohlížel fotky, ale občas se podívám. A co vidím, tak je spousta jako technicky dokonalých fotek, ale jako fakt úplně naložený fotky, ale vlastně jakoby za 3 minuty o té fotce vůbec nevíš. No, to je masakr. Ale pak vidíš fotku vyfocenou pomalu na mobil, jako, ale je to s tebou zavibruje takovým způsobem, že se podíváš jakoby na toho člověka, co dělá a vlastně zjistíš, že třeba fotí jenom na mobil a jenom takovýhle divný věci, ale má to prostě přesah hloubku a úplně to se mnou jako vibruje a já tu fotku si vybavím za 3 dny, za týden a tak, ale dneska je to prostě. Takže prostě buď musíš úplně jakoby nějakým způsobem tak vyčnívat, tak jako to přestřelit, že vlastně jdeš úplně třeba jakoby proti úplně tomu proudu, že si řekneš tak to, ale to musíš prostě připravit. Musíš být připravený na následky, že vlastně, když uděláš něco, co je jakoby trošku ustřelený, takže vždycky to nebude jako po chuti všem a že mi přijde, že hodně jako se dneska jede jako na tu jako líbivost a tak. A mainstreamovou, no, takovou nějakou. Ale říkám, já prostě vím, já znám spoustu jakoby mladých oproti mně, protože já už zaplať pámu, jsme se nedostali k tomu věku. Ale počkej, jo. Tak já tě zastavím a přeruším tě. Samozřejmě bavíme se tady s Petrem, ale vítáme vaše dotazy a já hned zmíním takový ten věkový dotaz. Tady ti někdo typnul 45, hele. Prosím. Nebudem říkat ty jména, to je jedno, ale prostě ti nám byla 45. Ale vidím, že Jakub Merek mi píše lol, tyhle. Nic jiného jsem ani nečekal, tyhle. Jakube, děkuji. Zdravíme Jakuba a tady to je zajímavý, jo? A spoustu lidí se nad tím zastavilo a kdysi i já, proč vždycky nikdo neví, jestli jsi Hričko nebo Hricko. Tak je to teda. Ale Hricko, tím Hricko. Ale ty vrf. A jsi jako Slovák, nebo jako co? Nebo? No, babička byla jako aha, Slovenka. Takže to tam vlastně pochází. Tam je, no, ale jako vlastně táta, který po kom je to příjmení, tak aha, vlastně ta babička podle mě nebyla jako Slovenka. Ta byla, tam je to takový celý, nevím, ale je to Hricko, ale každopádně jako 8 případů z 10, když mě někde volali, nebo prostě ať už to bylo u lékaře, nebo ať už to bylo na nějaký přednášce nebo kdekoliv, tak bylo Hričko, dokonce jednou Hříčka. Mi řekli Hříčko, na Pečakuča v Mariánských lázních řekli Hříčko, ale to si možná myslím, že dělali srandu, ale to bylo fakt tipný. Ale. Takže až budete Petrovi psát, protože je to člověk z masa a kostí, můžete ho najít na jeho webové stránce, je to Petr Hričko. Jo? Hříčko. Hříčko přírody. Takže to jsou ty dotazy na ten věk. A určitě nám napište i další dotazy. Nepouštěl bych se úplně dohromady technických dotazů, od toho jsou tady videa, které jsou odpoledne. Na technické věci nejsem úplně dvakrát dobrý. Přesně tak. Je tady zajímavý dotaz k tvýmu stylu a jestli už nějaký máš, možná to klidně už můžeme jako říct teďko, to je asi jako v pohodě, protože já to zkusím najít tady. Kde to bylo? Už to nevím. Jaký? Ano, tak to je přesně, jaký Instagramový filtr používáte? To žádnej.
asi ne? Žádnej, no, žádnej. Žádnej. Dobře, já jsem nicméně... udělal jako před lety ten svůj, vlastně, když to řeknu, takový... Look? No, ale když to řeknu jakoby hovorově, až prostě vyblitej, do modra, divno styl. Vlastně jakoby vytažený trošku ty stíny a tak. A mě to prostě nějak tak jako bavilo, ty utažený barvy a vlastně... Začal jsem tím, že jsem to měl hodně jakoby mnohem teplejší ty barvy, když a pak jsem postupně jako to ochlazoval, až vlastně jakoby jsem tam našel takový ten balanc, který je do dneška, ale to neříkám, že to dávám všude, když fotím klasické zakázky, tak samozřejmě ne všichni chtějí úplně tenhle ten styl, ale vlastně chtějí ten styl ten fotografický, vlastně zachytit něco tak, jak prostě si myslí, že to třeba zvládnu a tak, takže, nebo vymyslím. Takže jsem kolikrát jakoby vymýšlel úplně jiný barevný pojetí, třeba pro nějakou kampaň, pro nějakého developera, takže jsem úplně dělal fotky do oranžova. Nebo jsem teď vlastně nedávno fotil knihu pro ten Montessori institut, což je jako ten vzdělávací systém, a tu jsem celou fotil černobíle. Což pro to taky nezvyklý, já jsem černobílou fotku jako nedal nikam, ani nepamatuju, nebo vlastně si ani nevyvolávám. Vlastně poslední černobílý fotky byly vždycky jenom na analogový foťák, že jsem pomalu to nevěděl ani, jak to mám převíst, ale jakoby tak nějak jsem k tomu došel a v pohodě. Udělal jsem tři verze a vybrali jsme tu nejlepší pro tu knihu a tak, no, ale říkám, asi hodně lidí to vždycky bere jako, že ten styl dělají ty barvy, ale já si myslím, že to dělá i ten, hlavně ten to, obsah. Jak to fotíš. No, to, jak to fotíš. Znovu no. Připomínám, vlastně, nebo včera jsme se tady o tom bavili, že primárně je asi nejdůležitější, jak to vyfotíš, prostě, co do toho dáš ze sebe a tak. Ale jako zase neodpírám to, že je nedílnou součástí fotky, tak jako kdysi byla prostě filmová fotka, kde jste museli to vyvolat v temný komoře, nevím co, tak dneska jsou to úpravy prostě té fotky. To znamená, ty to musíš nějak zpracovat v nějakém počítači, nefotíš to rovnou z JPEGu, z foťáku, takže můžeš něco říct o tom, jak to vůbec děláš? Hele, většinou vlastně to nafotím, fotím to do RAVu klasicky, fotím tady na ty dva foťáky, to je moje milovaná Leica, pak je tady Canon. A tady vlastně mám ještě kombinaci nejlepší, že vlastně tady mám 28 mm sklo, což miluju, protože to je vlastně jako tím vyfotíš landscape, portrét, street. Na street je to perfektní, protože to je na ten echt street, protože jako na street s 50, jak říká můj kamarád, to chodí jenom sraby. Jako. Takže to fakt musí být jako v tom kontaktu. A zase jako na té zrcadlovce mám rád tu padinu, protože to je zase vlastně na tom full frame, to je vlastně de facto jedna ku jedný lidský zrak, takže asi nejvíc kombím tyhle ty dvě věci a teď ještě... A jo, no, úpravy fotek, takže úpravy to samozřejmě fotek a pak vlastně to vyfotím do RAVu. A potom ty fotky vlastně... Zpracováš. Buď když dělám nějakou prostě svoji ujetost, jakoby... Ukaž nějaký ujetosti. No, ujetosti. Mám tady nějaký portréty, tak já to vemu od začátku. Pojedu portréty třeba jako... Určitě, jako to vidíš jenom cokoliv. Ilustrační prostě. Fotky, jakoby. Jo. Tak když dělám prostě nějakou ujetost, tak vlastně, kterou třeba musíš složit ze dvou, ze tří fotek, což některé věci byly skládané jako z mnohem více do fotek, tak vlastně ty fotky nejdřív naleju do Photoshopu, že otevřu v Camera, ale tak, jak jsou, tam si to prostě doladím a pak si teda exportuju ten JPEG zpátky a naleju to do Lightroomu a tam to doladím barevně. Ale když vlastně fotím nějakou takovou věc, jako, kde vlastně jako nemusíš tu fotku nějakým způsobem jako upravovat, jako že bys tam něco vymaskoval, nebo prostě nějaká ostřejší retuš, tak ty fotky vemu ten RAV a rovnou to leju do Lightroomu, ale tam pak už jakoby každou fotku po fotce jedu a prostě ladí. Neexistuje takový to, že někdo si myslí, že označíš jakoby pás 40 fotek a naleješ na to ten preset, nebo že už ti to importuje přímo, už, což samozřejmě ten někdo Lightroom to dělá, umí. No. Někdo to dělá a že už ti to naimportuje přímo, protože každá ta fotka má jiný jakoby světelný podmínky, každou si vyfotil jinak, některou si podexponoval záměrně, některou si přepálil a tak, takže já vždycky to naleju do toho Lightroomu a tam se fakt jako mazlím s každou, ale vlastně už to mám tak v ruce a jediný, co byl boj, tak vlastně, když jsem třeba si pořídil tu Leiku, tak vlastně ten formát toho RAVu byl úplně diametrálně jinak, než, tak, jak je, jako barevně, takže jo, já jsem jo, tam jo. nalil
v domnění, že prostě budu mít rychle hotovou fotku, tak jsem tam nalil prostě prezet svůj. A bylo to celý fialový a já opět jsem se zděsil, opět jsem si říkal, tak tohle to jako to nedoladím. Takže jsem ladil a prostě jako po nějakých 2 hodinách jsem to doladil tak, že jsem to nějak tak přiblížil a de facto to bylo stejné a že de facto párkrát se stává to, že vlastně fotím třeba i reklamu nebo něco, tak fotím prostě na Canon i zároveň i na Leica. A pak ty fotky vlastně musí vypadat stejně, tam nesmí být vidět jakoby nějaký rozdíl a tak. No, takže vlastně ten Lightroom asi tam jako věnuju tomu nejvíc času a říkám, ten Photoshop, tak to je přesně tady na ty věci, jako je tato, tenhle ten skejťák v té vodě a tak. No, takže, nebo tohleto, to je vlastně, že to musíš prostě položit, poskládat jakoby ze 2 fotek a tak. No, takže. Co tam se ptá Kučírek, to mě zajímá. To máme tady, Tomáš Kučírek. Jo, to je ten filtr, to jsem přesně věděl. Filtr? Jo, to je tvůj kámoš zase. To je můj kamarád, já jsem přesně věděl. Oni tady pěkně špekují ty kamarádi. Já jsem přesně věděl, že tím, to. No jasně, tak super, že to je aspoň trocha tady sarkazmu, ale všeobecně samozřejmě fotka není o filtru. Jo. Tak to je určitě fajn, nějaký zpracování, technika. Ještě bych se možná, projíždíme to. Já se tam nebudu to číst. Dobře, nebudem to číst. Já se pokusím ještě udržet u těch, bavili jsme se o tom mini, tady pořád krásně vidíte ty levitace, to jsou svatba, teď už mých přátel v Chicagu, což byl pro mě první taková zkušenost jakoby za velkou louží, kde vlastně jsem nikdy nebyl, až pak vlastně jsem tam fotil tuhle svatbu, bylo to hrozně fajn. Takže to, no tohle ty dvě sestry, to bylo taky zajímavý, že to vlastně vypadá, že jsou dvojčata, ale nejsou. A tady to je zrovna Lukáš, prostě, když jsem fotil, to jsem fotil nějakým středoformátem tohle. Mm-hmm. Že jsem si jako dal challenge. Martin Faltejsek, taky výborný fotograf. Mm-hmm. Já hrozně rád, jakoby, no a tady už druhý pojezd pozdě nebo podobně prostě, ale to je tak, že já jsem fakt vždycky chtěl v těch Teplicích upozornit na to, že tam fakt jako ty cyklostezky, to je špatný, jako tam, když se chceš na kole někam dostat, tak fakt musíš jako po té silnici mezi těma autama a takže to teď, takže jsem rád, že mám teď docela prostor jako v Teplicích, což už vlastně jsem ti říkal s tím, že teď promítám v Teplicích na jednom světelném wakeboardu Bendra, že jsem ho tam dostal. To je další tvůj projekt? No, to je další, to je efektivní. No a právě, že ten majitel toho wakeboardu je otevřený, že se mu hrozně líbí, co dělám a že vlastně na nikoho konkrétně neútočím, že vlastně jako spíš jenom obecně tak nastavuju jakoby zrcadlo tomu městu nebo prostě společnosti a lidem. Ale je to všechno vždycky s takovým vtipem, takže se mu to hrozně líbilo a takže mi tam dal ten prostor, takže já tam vždycky jako třeba co 3 týdny teď budu měnit toho Bendra, ale určitě se tam zase vrátím i tadyhle s tím, protože to jsem posílal na město a bez odezvy, že jo, samozřejmě vůbec jako nic. Takže tady moje oblíbený portrétíky žen. Takže to... Tady zrovna Jakub Medek, no, který tam se mi vysmál a právě proto jsem ho musel vyfotit takhle, protože na něj se fakt koukat nedá. Hele, ale furt se ptají na to, kolik tě je. Kolik mi je? Tak už to řekni, jedný jsi ženská, jak se za to nemusíš stydět. Neřekneš to, jo? Dobře. Je mi 44 let. Ale stále se cítím jakoby na... myslím, že občas tyhle by někteří jakoby přátelé a blízcí mohli potvrdit, že jsem zamrzl tyhle v těch 25, jako... Takže já si říkám, že věk je jenom číslo, takže to... Hezký portrét. Jo, to je jedni z mých prvních portrétů, tohleto. To jsem ještě fotil prostě fakt na první, jsem měl první full frame byl 5Dčko Mark 1, jsem kupoval někde Yeti z bazaru, asi tenkrát za 19 000 korun bylo, teda měla hrozně nalítáno, hrozně špinavý čip. Ale jedna osmičková padesátka, šli s tím dělat takovýhle zázraky. A Lubho, věď? No? Cože? A Lubho, paráda. No, to je prostě, jasně. To je třeba sklo, na který jako nedám dopustit. Ta prostě padesátka. No, ale ta jedna osmičková taky má něco do sebe. Úplně jinak fléří a ten bokeh je taky zajímavý, takže... Fichtl, no. Mě prostě baví dělat takovýhle jako ujetý sranda portréty, jakoby, když to jde. I vážný. Vždycky musíš vytáhnout z toho člověka to, jaký je, anebo ho
tak nadmíst a to taky jeden čas jsem furt lamentoval tady s těma odrazama, že to mě bavilo, že to je takový vlastně, že si toho všimneš jakoby až na druhou nebo na třetí. Já jsem to nechtěl říkat, a podíval jsem se na ten portrét, říkám, jo, reflex, pak se na to podívám znovu a říkám, on nemá kapuci, to tak. Dobrý. takže portrétění to mě hrozně baví a tak, no. Hezký. Hele, zase teďko trošku skočím ještě zpátky, protože jako jeden z mála jsem měl velmi, velmi zajímavou zakázku a to byl Gripen, tyjo, řekni. Ježiš, to bylo úplně. Pojď něco o tom říct, protože jako když jsem viděl i ty jako vlastně ten, kdo tě sleduje další dobu, tak a na jediný sociální síti, kde se ty vyskytuješ na Instagramu, tak může vidět, že občas, počkejte si na to třeba dneska večer něco přijde, občas tam házíš nějaký videa večer, nějaký jo, storíčka. Noční, a to je dobrý, rád, no, to je dobrý. Rád, většinou mě se to líbí, i když je to bez textu, protože ono to video má zase takovou jinou funkci a ono můžeš v krátkém čase strašně jako říct o tom místě, o tom, jak ses cítil nebo něco, anebo můžeš úplně jako mít strašný dopad na to publikum. Takže tohle to je vlastně skvělý. No a ty jsi tam třeba dával nedávno nějaký stolíčko, jak tam jedeš jako na tom člunu a teď se jako chystáš nalodit z moře na letadlovou loď. A jel jsi tam teda něco jako fotit, kule. Jo? No to bylo tak, že vlastně jsem tu zakázku dostal od Saabu, od výrobce, tadyhle těch Gripen JAS letadel a vlastně ještě na mém milovaném Islandu a samozřejmě na mě přišli přesně tak, jak prostě, že přesně tam byla holčina, která znala ty moje islandský temné fotky, že já ten Island fakt mám rád fotit jako takový fakt, mě tam vyhovuje, když je prostě zataženo a když je to takový ponurý, temný, v noci hodně, jako by jsem fotil a tak. Takže když jsem tam byl prvně v létě, tak úplně dvakrát to zajímavý, to pro mě úplně jako na oko nebylo. A vlastně jsme se nějak domluvili, a odcestovali jsme na ten Island. Tam jsem měl 4 dny jakoby off na to, abych se na to připravil. A věděl jsem, že budu fotit vlastně de facto jenom piloty, ty letadla, starty a přistání v Keplaviku na letišti, kde mají vlastně základnu jakoby ty stíhačky, které zrovna ten moment chrání Islandu vzdušný prostor, protože Island vlastně nemá armádu, ale v rámci jakoby na to, to tam hlídají, kdyby náhodou tam někdo jako z východu chtěl přilítnout a tak. Jasně. No nicméně to, takže se tam střídají Američani, Dánové, česká letka, Gripení. No a vlastně, takže takhle jsem k tomu jako přistupoval, že to bude de facto furt jako na jednom místě a já si tam budu nějak něco jakoby vymýšlet. No a my jsme jeli vlastně z toho Snæfellsnesu do Reykjaviku, a proběhl telefonát a ovolal zástupce jakoby velitele a říká, jen pane Hricko, tak jsme vám zajistili, že vás vezmeme na oceán, kde budou Gripeny simulovat útoky na francouzskou a dánskou fregatu. Bude to prostě asi necelých 100 kilometrů od břehu Islandu, takže prostě musíte být v ten a ten čas v Reykjaviku, v přístavu, tam se nalodíte na loď islandský pobřežní stráže, Thor se jmenovala. Hezky. A vlastně takže tam mě vezli první ten člunem, ještě vlastně s tou holčinou. A přijeli jsme teď na tu loď a teď já jsem koukal, že to prostě byl fakt úlet. Jakože. A s náma zároveň jakoby z Reykjaviku vyplouvala ta francouzská fregata. No, počkej, no, vlastně. Přijeli jsme na tu loď, to jako nemůžeš tedy. Já přijedu na loď, tak já jsem třeba viděl jako nějaký trajekt, co mě tamhle vese někde do Británie, no, a tohle není loď jako... Tohle to bylo jako úlet, jakože bylo to fakt jako... Ta loď té pobřežní stráže, tak to byla jako lehce bitevní, to bylo vlastně jako... Ty Islanděni jsou prostě tak jako oni fakt ani ty, tam mají zbraně vlastně jenom ty Vikings, ty zásahují jednotky, jinak prostě ani policajti, tam prostě tam mají obušky a pepřáky. Takže tam jako to spíš působilo tak, že vlastně tam jsem přišel a hned ty Islanděni takový mi to tam začali ukazovat a říkali, a dáte si něco k jídlu a tady vaří výborný kuchař, který vařil pro islandského prezidenta dost dlouho a tohle a tam nějaký jakoby snídaňový menu, prostě šílený úplně. Já jsem říkal, ty jore, kde to jsem? Furt jsem se jako štípal. Jasně. No ale pak jsme vlastně vyjeli, jako já jsem se najet a vyjeli jsme na ten oceán a já mám rád prostě bejt někde fakt jako na té přídi nebo prostě bejt tam trošku blíž tomu oceánu.
Vlastně zároveň s náma prostě jela ta francouzská fregata, která už působila fakt jako bitevní loď, když tam byl prostě ten vrtulník a mělo to ty děla prostě. No a ty pluli s náma a teď jsme jeli na ten otevřený oceán a to už se zvedaly vlny. No a vlastně tam jsme přijeli a vlastně tam byla ještě další fregata, to byla ta dánská. No a vlastně já to tady můžu i najít. No a vlastně já jsem byl na vysílačce, dostal jsem vysílačku. A to jsem byl vlastně spojený se základnou v Keflaviku a tam jsem vždycky dostal signál, že vlastně vylítá letka dvou letadel. A já měl vlastně jenom jedna Dčko jsem měl a měl jsem tam 400 objektiv. A já jsem takový staromodní tadyhle těch věcech, že nejedu sekvence. Jako. Takže já jsem si říkal, že to pojedu prostě jako na jednu fotku, jako jak za, tak poctivě, jak za stará. Takže vlastně dostal jsem zprávu, že v Keflaviku vzlítly prostě dva Gripeny a budou útočit vlastně jakoby na nejdřív na tu francouzskou fregatu. Takže jsem se jakoby zavostřil na ty Francouze a čekal jsem. No a najednou prostě fakt to bylo 100 kiláků, ale prostě za 10 minut prostě člověk slyší prostě jenom takový rachot. Takže já za 10 vteřin, ne? Ne, to bylo fakt 100 kiláků, takže uletěli jako. Jo, okay. Takže prostě jsem furt vyhlížel a najednou vidíš dvě tečky, jak se přibližují, takže jsem prostě vzal a vlastně jakoby. A teď oni mi prolítli, vlastně jsem vždycky udělal fotku, jak letěli, oni letěli fakt jako nízko, jakoby nad ně. Ještě to tam a, jako... A ještě to prostě, jakoby přesně fakt ten útok, jakože a zase jakoby to oblítli a znova, takže já jsem prostě, teď já jsem tam přebíhal kvůli úhlům a tohle, a najednou odlítli zase pryč, já jsem si jenom takhle, ještě teď mám musí kůže, já jsem si říkal, co to jako bylo tohle, jako, takže... no a vlastně takhle se to opakovalo, jakoby několikrát, kdy čekat, já to tady najdu možná, byli hned tady někde. To byly tady nám takhle 4 fotky z toho. Jako. No a vlastně takhle se to, a pak vlastně přišel ten moment, když už vlastně jakoby se takhle to zopakovali třeba 3krát a pak říkali jo a teď my pokračujeme, přišel ten kapitán tý islandský lodě a říká, musíme vás teď jakoby dostat, vy musíte teď tamhle na tu dánskou loď. Na tu fregatu, protože ta vás odveze zpátky do Reykjaviku, my pokračujeme do Grónska. A já, ale jak se tam dostanu, když tady jsou jako 5metrový vlny a jako vy tam asi k ním nepřijedete. Jako. A on, ne, pro vás přijede tamhle ten malej gumový člun. A teď, a teď vidím, jak to brázdí prostě. A já, jo, člun přijede, ale jak já se na něj dostanu. A úplně takhle jakoby tam schrnul, jak v těch filmech vždycky, schrnul takhle ten žebřík prostě úplně dolů. Ten lanový a já úplně ten fotobágl a říkám, tak tohle to jako, no takže teď přijel člun, to ještě řídila, ten pilotovala prostě fakt holka, který bylo podle mě tak jako 25-26, taková vojačka, ale dánka, ale prostě jako hezká žen, hezká holka, všechno taková i drobná, jemná, že bych jí hned jako fotil, jako, jo, ale ne na to. A teď ona úplně, a ti podám ten baťoch a já úplně, ty vole, nesmí vám spadnout, prostě nic, jakože prostě tam. Úplně to, takže teď. Jsem jí hodil ten baťoch a teď prostě, a ona musíte vy a teď jako skočte. A teď to takhle houpalo, že jo, ta loď, ta malá, ta velká zase houpala mí, ale prostě ta malá dělala takhle, takže já jsem chtěl najít ten bod, kdy bude jakoby nejníž, že to budu mít jako nejmíň jakoby k té ploše tý. No takže jsem se tam dostal se tam i Market a teď nás vezli, že jo, prostě v těch vlnách, tady na tu dánskou loď. A vlastně s tý jsem zase fotil pak opakovaně to samý a to byla tadyhle ta fotka třeba, tadyhle vlastně, tohle to je ta loď islandský pobřežní, ta popředí, tak na tý jsem vlastně na ten oceán jel a vedle ní je ta francouzská fregata a vlastně ta je prostě letít prostě ten Gripen, prostě ty kluci ty byly fakt jako neuvěřitelní, jakože co s tím jakoby předváděli, no. Takhle jsem je pak portrétil i v těch hangárech a líbilo se mi, že vlastně mi dali volnou ruku, že já jsem od nich dostal model Gripenu, tak já jsem říkal, tak ho hned zapojím do těch fotek a nebudu je fotit klasicky u těch letadel, ale což jsem samozřejmě jim udělal nějaký fotky, ale pak jsem si říkal, uděláme i nějakou ujetost, takže prostě jsme udělali takovouhle věc a pak jsem fotil samotný ty letadla, tady jsem si využil prostě fomej světla, že jo, který jsem sebou táhnul, takže to a tady to bylo v horách zase tohleto jako teda. To je kvůli jedné fotce prostě. Kvůli jedné fotce jdeš vysoko, daleko, cvák a zase jdeš zpátky. Ale bylo to zajímavý job a bylo to prostě takový splněný sen. Stejně jako třeba fotit ty auta. To jsou přesně takový ty joby, který
klukovský sny, vždycky chceš fotit auta, nebo jsem chtěl fotit letadla nebo lodě, takže já pokaždý, když se dostanu na nějakou loď, tak jsem úplně v tranzu, takže prostě když jsem fotil na Islandu kosatky, tak jsme jeli taky na rybářský lodi, úplně fakt jako ve sněhu, houpalo to a mě to prostě bavilo venku, jako no. Nebo teď, když jsme natáčeli ten islandský Between Fjords film, tak jsme jeli taky ve šílených vlnách, jako a bavilo mě to, jako jak to houpalo. Je to takový adrenalin prostě, já ten oceán mám rád a tak, ale vlastně se dostaneš, znova se vracím k tomu, že vlastně jako díky té práci, jak jsem se dostal k takovým věcem, že furt mi to přijde takový, jako že fakt jsem si splnil několikrát ten sen opakovaně po sobě, že a o tom bych chtěl říct, že vlastně sny, to je to nejlepší, co vás jako může žít, hnát jako dopředu, jako asi tak. Hmm. Takže, takže to byla tato gripení jako zakázka. Já jsem tam měl někde možná i fotku, ale myslím, že já jsem ji asi smazal. Tu. Jo, tady. Tady je tato fotografie, to je právě, že to jsem na té dánské lodi, kde vlastně přistává ten vrtulník a tam jako zase trénovali nějaký záchranný akce, jakože to. A fakt to houpalo i na té velké lodi, takže tam jako udržet, jako bylo fakt nejvtipnější, když si fotíš tadyhle toho, musíš udržet ten horizont, takže vlastně jako tam by Martin Rak neukotvil. Tam by to musel vzít fakt z ruky, tyhle. Jako, a tam jako fakt se ty stalo jako xkrát, že vlastně jako my ty lodě jezdili do kopce nebo z kopce, ale to prostě fakt to tak houpe, že jasně. Tak snecháváš si tam kolem maso, který jako pak to nějak jako vyrovnáš. Vyrovnáš. Takže to bylo zajímavé. No. Tohle to byl fakt jako takový, na to hodně, hodně často vzpomínám. To je, to je strašná palba. Jsem rád, že jsem to jako konečně slyšel. Ale samozřejmě se našli i lidi, kteří jako by mi začali vyčítat, že fotím nástroje na zabíjení a tak. Takže vlastně jako, ale to byl přesně ten Facebook, který vlastně proto, já už jsem to tam pak jako neustál, jsem tadyhle to, ani ne, že by mi to vadilo, ale tam prostě některý lidi byli fakt jako útoční a tak a furt jakoby, ale to byly furt ty stejný lidi dokola a tak, ale to prostředí mi nějak prostě nevyhovovalo, ale prostě, že mi tam předhazovali, že fotím stroje na zabíjení, já jsem říkal ne, já fotím stroje, který třeba chránějí, něco můžou i chránit, takže jako k tomu přistupuju takhle, ale vlastně tady s takovýma lidma nemá smysl. Já jenom ty dotazy se snažím jako projíždět, ale říkal jsem si, že bychom mohli výjimečně, pokud náš tady kameraman, režisér a všechno v jednom nikam nespěchá, jak bychom mohli třeba o něco protáhnout, uvidíme. Aby jsme mohli to vědět, uvidíme. Ten prostor tady k tomu je, takže pokusíme se potom odpovědět všechny dotazy. Okay, ale možná v návaznosti tady na to, protože vlastně už v začátku si říkal, že za začátku člověk neví, teďko samozřejmě se podceňuješ, bereš všechny joby a tak dále. Jo. No ale najednou jako musíš už nějak za tu dobu, už musíš zhruba mít přehled o nějaký celotvorbě. Někdo se tady ptal na to, jako jak se to vůbec dá nacenit něco pro mini, nebo něco pro Gripen, jako tohleto, nebo pro ten Saab, jako nebo aspoň... Od toho je právě dobrý mít toho agenta, nebo vlastně jako produkční, nebo já nevím, jak to nazvat, ale spíše to agent, to je prostě... Já mám Andrejku a tady bych ji chtěl pozdravit a... Tam to přesně funguje na té bázi, že přijde nabídka na nějaké fotografování a ona, jak se v tom pohybuje tadyhle, a zná jakoby ty ceny, tak ona přesně ví, jak jednat, prostě, ať už je to prostě nějaká korporát, nebo i když je to nějaká mladá, designérská, jako začínající značka, tak přesně ví, umí to nacejtit a přesně, nevím, jak to říct, že zná ty taktiky, jaký jsou, prostě když jako něco naceňuješ, tak prostě to smlouvání potom funguje a tak, takže a to je dobrý takovýho člověka mít, protože já když jsem si to dělal sám, tak já jsem dělal prostě 60-70% totálně pod cenou, jako, ale totálně, že pak jsem se bavil jako s mýma kamarádama, fotografama a ty se úplně se chytali za hlavu a říkali, ježišmarja, ty jsi to dělal fakt jako za třetinovou cenu. A já jsem říkal, no ale mně to přišlo prostě dobrý, jako v ten moment, jako že jsem říkal, jo, to je hezký, to jsou hezký peníze za to, že prostě někam přijdu, dělám cvak, pak to prostě upravím a to, ale není to tak, ty si musíš držet nějakou jako cenu a tak, takže a je to těžký, já tadyhle to do dneška jako neumím, že i když za mnou jezdí lidi, kteří chtějí normální portrét, což vlastně dělám úplně nejradši teď,
poslední dobou. Že přijedou, ale tam to držím furt teda na stejný týž. Vždycky říkám, víte co, dejte mi, jako, co uznáte za vhodný. A ty lidi fakt, jako je to buď je to student a pošle ti tisícovku, nebo prostě je to podnikatel, který chce ujetej, ustřelený nějaký portrét a ten ti pošle za jednu fotku 15 tisíc. Jako. Já vždycky říkám, mě neurazí nic, ale vlastně de facto je to nejhezčí způsob focení, jaký teď poslední době dělám. Jakože fotit s normálníma lidma a vymýšlet jim ustřelený ustřelený portréty a tak. A vlastně de facto já to i tak beru, že třeba ty lidi přijedou, projdeme se někde v přírodě, třeba i uklidíme kus lesa u toho, pokecáme. Já se jim snažím jakoby předat i něco jakoby ze sebe a tak. A oni vždycky odjíždějí vlastně s fotkou a ještě jakoby plný nějakýho. Takže to mě pak asi naplňuje teď poslední dobou nejvíc. A to si teda furt jako řeším sám, ty ceny, ale na větší zakázky, ale ono vlastně i na nějakou svatbu vždycky líp jakoby to působí, když to napíše ten ceník, pošle někdo, kdo pak může o tom, že ví, jak to správně formulovat a tak. Já jsem prostě dřív odpovídal a můžeme se domluvit a cenu nějak vymyslíme. Samozřejmě jsem xkrát udělal tu chybu, že jsem si nedomluvil cenu předem. To je taky zásadní jako problém, že vlastně jako už fotíš, něco fotíš, ale za tebou chodí ty lidi a tak jaká je teda ta cena? Jako, nebo, a já jo, to pak dáme podle toho, jako podle objemu těch prací a tak. A vlastně to byla vždycky taková chyba, že vlastně jsem pak na tom byl tratný. Že přitom, když to nastavíš od začátku takhle, což udělá ten agent, tak ty seš úplně odproštěný od těch mailů, který vlastně jakoby musíš furt řešit. Musíš, teď ti říkáš, nepřestřelil jsem to tam, ale dlouho nenapsali, teď se začneš jako ty to asi nechtěj a začneš se zacyklovat v nějakých jakoby zase svých jako myšlenkách a to. Takže ty seš od tadyhle toho úplně odproštěný a můžeš se soustředit fakt jenom na tu práci, že vlastně mě pak přijde od Andrej mail, kde je lokace, čas, kdy tam má mít, s kým fotím, anebo mě propojí přímo s někým, s art direktorem nebo s někým, kdo se mnou spojí a my se domluvíme na nějakých těch věcech a já fakt přijdu jenom a fotím, ale takový ty věci okolo, tak to už pak, to prostě jde mimo mě a to strašně ulehčí, jako to strašně ulehčí. To je hezký. Takže to... Fotografie vlastně digitální, to je jedna věc, ale primárně fotografie vznikla na papíře a vlastně ty, dejme tomu, že pro mě vlastně to, co jsem hlavně viděl od tebe, dejme tomu, že ano, viděl jsem nějaký fotky z Islandu a tak dále, ale vlastně celkově ten projekt Island, včetně jako nějaký textace kolem toho, kde si se mohl jako i vyjádřit mnohem víc než jen tou fotkou, tak se to všechno dalo dohromady v tvojí knize o Islandu. Jaký to bylo vydat knihu sám? Já vím, že vlastně je to strašně velký téma. Na konci, no, je to téma, jako to je na dlouho, ale to asi nestihneme, ale byl jako na konci, to byl jako šíleně jako blahodárný pocit. Něco takového, když ti to vzniká fakt pod těma rukama, když fakt to pipláš úplně jako... Já jsem ji dělal hrozně dlouho, pomáhal mi s tím Martin Ponec a Andreje Linková. A Martin Ponec se staral o grafickou část té knihy a Andrejka mi pomáhala nějak s textama, protože já zase jako to napsat umím, ale zase, aby to bylo úplně hovorově, tak jak já mluvím, což tak bylo to, chtělo to nějak jako počesat a tak. A tak to napsala, jak to cítila. A dobrý, myslím, že se pak tadyhleto, jakože tohleto propojení, že zafungovalo. Ta textace teda není z tvojí hlavy? Nebo jak je, to z mý hlavy. Ale vlastně ona to učesala z hlediska copywritingu, tak, jako to je ten editoriál. Tak, prostě tak. Jsou tam prostě mý výjevy a je to takový. Ale fakt mi hodně pomohla Andrejka, jakože mě směrovala, jakoby i, protože já se jakoby dvakrát úplně v té psané formě, jakoby dvakrát jako... Já když něco píšu, tak to píšu, jak to cítím, ale tam je prostě... Máš tam nějaký fotky, které se tam objevily? Tam může být fůra jako... A určitě ještě dobrý dotaz. Je ta kniha dneska ještě dostupná? Může mít ale někde... Ale právě, že už není. A nebo že dotisk? Nebudu. Já prostě nikdy... Já jsem si nechal vlastně... A co ještě poslední... všem lidem řeknu, co na to koukají? Objednejte, napište, to je na ne. Hele, já jsem si nechal jakoby to jednu krabici. Aha. A přesně to jsem si nechal pro lidi, jako seš ty. Aha. A nebo pro někoho, kdo mi třeba udělal něčem radost, a já mu taky chci udělat radost. A nebo vím, že třeba někdo se mě za 5 let zeptá, hele, ty jsi udělal tenkrát nějakou tu knihu. A já řeknu, hele, já už ji ale nemám. Takže já jsem si nechal přesně tadyhle, bylo mi to i porazeno, abych si nechal prostě 15 kusů.
někde v záloze, takže vlastně už je jakoby vyprodaná. Já jsem dělal svým nákladem vlastně 500 kusů a to jsem teda samozřejmě měl stažený zadek, aby se to prodalo, ale, ale nakonec i přes to malý promo, který jsem tomu dal, protože já vlastně vždycky všechno napíšu o tom jednou nebo dvakrát a nějak jako to nechci, pak už si to musí žít samo, jakoby, takže to třeba někdo přesdílí nebo někdo se s tím vyfotí a takhle si to jakoby žilo, ale abych opakovaně, což mi někdo vždycky vyčítal i z blízkých, říká, hele, proč to tam jako nenapíšeš, jako že, že máš ještě prostě jako 60 knížek, jako taky prodáš a ty, proč bych to nikomu nutil. Takže jsem pak třeba udělal to, že jsem pomáhal jedním kalendářem jednomu spolku, kde zachraňují zvířata a vzal jsem 20 knížek a řekl jsem, tady dávám 20 knížek a prostě veškerý peníze z prodeje těch knížek půjdou k tomu spolku, takže vlastně takhle jsem se i takhle, že jsem tu knížku ve finále i zapojil do svých charitativní činnosti a vlastně takhle postupně jsem se toho, se to prodalo prostě, no ale ta první vlna jako po tom postu a pak jak si to žilo samo organickým způsobem, tak to mě fakt jako udělalo velkou radost, to bylo jako fakt těch prvních 350 knížek, to fakt jako to se zaprášilo strašně rychle a já jsem si říkal, OK, tak jako možná byl ten náklad těch 500 kusů jako málo, ale ve finále si myslím, že to bylo akorát. Já vždycky se snažím... Pojď to říct ještě, možná, že nad tím ještě popřemýšlím. Ne. To už když okay. Tak jakoby tyhle to... Když uděláš tak... novou knihu. No, tyhle. Ale možná, že za tu dobu, jakou tvoříš a kolik fotek máš, tak určitě je spousta žánrů, pokud by ta kniha měla být konkrétní, který za to opravdu stojí a diváky i mě určitě dobře víme, o čem mluvím. Tady je dobrý, že už jsi zmínil to, jak tvojí fotkou pomáháš. A ty už to řekl na začátku. Fotka má obrovskou sílu, pokud je to prostě dobře podaný, a tak má obrovskou sílu pomáhat. A to je na tom strašně fajn. Viděli jsme, že jsi udělal i nějaký kalendář, můžu o tom něco říct. A jak vlastně by třeba, pokud by někdo chtěl rozjet nějaký takovýhle projekt, který něčemu pomůže. Jo? A nemusí to být, neříkám to, že to musí být nějaký velký neziskovky nebo něco takového, podpořte něco, co je ve vašem sousedství, přesně co tak, prostě přesně tak, potřebuje ale takhle, píchnout. A ale takhle já jsem začal. Není to vlastně vidět. Já jsem původně začínal vlastně do dneška, vlastně to dělám. To dělám s těma dětma, onkologicky nemocný děti. Bojovníci jim říkám, tak vlastně takhle to začalo, ale postupně jsem to rozšířil vlastně i na zvířata teď v poslední době, že to mi hodně, jsou mi hodně blízký a ty nechtěný a tak ty, to mi úplně rve srdce, takže vlastně jsem říkal, že je dobrý to takhle rozložit, a, ale vlastně nemusíš pomáhat jako statisícama, přesně si najdeš prostě něco, nikoho, i když můžeš fakt udělat to, že třeba řekneš dobrý, tak prostě udělám tady sérii 5 fotek svých, o kterých si myslím, že jsou dobrý a prodám je každou tu fotku třeba za 500 korun, tak to už máš 2500 a když ty 2500 odneseš někam do nějakého malého útulku nebo prostě to dáš někomu, kdo ví, že ty peníze potřebuje, že prostě třeba strádá, může to být, nevím, nemocný člověk, matka, samoživitelka v tvém okolí, jakoby, tak prostě jí to tak nenápadně podsunout, jde to prostě, jako, takže jde začít i od malých, jako nemusíš dělat megalomanské věci, kdy prostě pak předáváš jakoby 100 tisíce, jako to prostě, já jsem taky ani nevím, jak se to stalo, jako, ale já jsem v tom našel jako smysl svého života, ale někdy je i malá pomoc jako super, jako, takže já jsem to dělal a do dneška to dělám tak, že třeba i když se mi stalo, že mě třeba nějaká firma předplatila trošku víc, tak já jsem pak prostě část těch peněz, což se teď nebude líbit jakoby nikomu jako z rodiny a tak, takže jsem třeba těch část peněz jakoby vzal a někam jsem je poslal. Že, ale jakoby fakt jako anonymně nebo přes nějakého, zjistil jsem si třeba, vždycky si musíš nikoho najít, aby se to k těm lidem dostalo jako anonymně, protože takže tak nějak jako. Ale to říkám, to jsem měl to štěstí, že mě třeba někdo jako přeplatil a já už jsem sám měl nějakou rezervu a tak, takže. Ale vesměs jako ten systém, kterým to dělám, tak je furt stejný, že vlastně prodávám své fotografie, buď to jsou printy, anebo to je ten kalendář, který jsem dělal vlastně teď v poslední době dva. Dělal jsem pro Teresku, která vlastně bohužel jako přišla o nohy díky meningokoku a pak jsem dělal Bůny kalendář v loni pro, plus jsem přidal ty knížky, tak jsem to dělal pro spolek
Sdružení přátel Upejska a kočičky, což je fakt jenom jedna holka, která to tam dělá fakt jako sama na koleni, má minimální podporu a vlastně má tam, zachraňuje veškerý zvířata, který buď by šly na jatka, ať to jsou koně, krávy, psy, kočky, nebo utratit, ale ty psy, nebo ty zvířata mají prostě furt jako před sebou život několika let a ona to tam tak nějak pytlikuje sama, takže vlastně mi hrozně udělalo radost, když jsem jí teď vezl peníze zase jakoby od Balu, od mýho pejska, který mu taky teď pomohlo strašně lidí, tak mi říkala, že vlastně z těch peněz žije vlastně ještě, že vlastně z nich žijou celý rok a že jim ještě z toho 20 000 furt zbývá. A že můžou rok jako za to fungovat, tak to mě prostě přišlo úplně skvělý prostě. Takže vím, že teď jsem jim tam dal na další rok a tak, ale prostě fakt říkám, najít si, může to být fakt jednotlivec. Nemusí to být prostě nějaký spolek nebo nějaká nadace, anebo to poslat nějaký nadaci, který člověk věří, ale většinou v mém případě vím, že to jsou ty menší nadace, který to dělají fakt od srdce. Takže to, ale jde to prostě fakt využít toho, vlastně toho, ty síly, kterou třeba ty lidi, mně to funguje perfektně na tom Instagramu, takže využít toho, že prostě mý fotografie někoho zajímají, baví ho a chtěl by je mít třeba doma i v tištěné formě, nebo v jakýkoliv jiné formě, může to být kalendář, cokoliv, jako. Takže zkusit to, nebát se, prostě protože spousta lidí to třeba zkusilo a odradilo je, že to prostě někdo nechtěl. Takže to zkusíš příště znovu a ono to vyjde. Nebo... Jo, musíš to vždycky zkusit, ale myslím, že lidi... To je takovej sradovní, protože já letos dělám první kalendář a teď budu mít hromadu jako toho doma a teď si říkám, kurně, což to nikdo nebude chtít. A děláš ho jakoby na něco, nebo? Jo, mám, tak všichni vědí, že já se věnuju dlouhou dobu jako nějaký zájmový ornitologii a je takový projekt, který bych tím chtěl aspoň částečně podpořit, protože prostě ty lidi to potřebují. Jako řekneš, tak ptáci nikoho jako nezajímají, jo, řekne si nebo to, ale ono pak zjistí, že zajímají nějakou určitou skupinu lidí a je spoustu lidí, kteří prostě to podpoří a udělají to. Takže tohle to je asi ideální a nebát se toho. A samozřejmě říkám, nemusí to být takhle, nechci to zase jako stavit, že tady se musí zachraňovat svět tímhle s tím. Prostě pořád jsme fotografové, uvidíte ty věci v tištěné podobě, jak to vypadá na papíře, lidi si to budou přiblížit doma. V té fyzické podobě to je prostě něco, to je něco neuvěřitelné. A píchneš s tím někomu dalšímu. Právě, prostě. A je to tak, takže souhlasím. Je tady spousta dalších témat, na který jsme se nedostali. Když jsme vlastně projeli komerční zakázky a tak dále, viděli jsme, že si dělal i zajímavý jako jiný větší projekty i pro české firmy, jako je ten Lasvit, co jsme letos viděli. Ale já bych se třeba ještě rád tady podíval skrz ty dotazy těch lidí, protože jsme toho určitě spoustu nezmínili. A jsi strašně fajn, kamaráde, mám tě rád. Tak to je asi nějaký tvůj kamarád. Je to Jirka. Čau, Jirko. Čau. Tak a já to jenom takhle projedu. Jakýkoliv dotaz ještě máte, určitě nám ho napište. Teď aktuálně teda projíždím. Takže vy, jak jsme si ujasnili. Ujasnili, ale 30 tak... samozřejmě, ale tady někdo. A tady takhle v jakých cenových rozmezích, tak to jsme trošku se snažili nastínit, že, ale ještě to tam doplním. Ty prostě si určitě, jak je to dlouho, co pracuješ s tvojí agentkou Markétou? Andrejku. Už bude nějaký... Já myslím, že čtvrtý rok odkrajujem. Tak. Takže to může být jedna cesta, prostě pokud byste s tím potřebovali píchnout, je tady spousta lidí, který vám s tím prostě pomůžou, protože to fakt není, ta cenotvorba je prostě nedílnou součástí. To je, že si mám balu prášky, víš. Aha. To je jenom upozornění, že ona musí dvakrát denně brát chudinka. Ještě se teda dostanem možná tady k té technice, ale už jsme to řekli, vidíme teda, že ta Leica to je takový ten splněný sen a pracovně teda fotíš na Canon, ale samozřejmě i tu volnou tvorbu fotíš na Canon, ale lidi se ptají na objektivy, bylo by fajn třeba říct ty ohniska, takže... Takže na Canonu používám... Nejčastěji 50 mm, to mám tadyhle tu L-kovou, taky už hodně jetou, ale clona 1, 2. Potom mám moje oblíbené sklo
24 mm, člona 1.4, taky L-ková, myslím, že to je ta druhá řada. Hmm. Ale tu mám teda, teď mi spadl na Islandu foťák a vlastně mi, jakoby... Vylomil se bajonet, takže vlastně je taková, že když fotím, tak ji musím vlastně takhle přidržovat, protože jinak jako je to vychýlený a je to neostrý. Hmm. Ale zatím jsem to někam neodnes, už na to fotím takhle 2 roky a furt to funguje. A okay. potom mám takový ultrašíro, který mám hodně rád, jako hlavně jakoby na ty krajiny a to. A to mám od Canonu 11-24, což clona 4. Je to L-kový, je to strašně veliký sklo, těžký, ale ta perspektiva je neuvěřitelná, fakt to drží ty linie a kombinace prostě s tímhle foťákem je to prostě ostrý jak břitva. Hmm. A myslel jsem si, že se ho přejím, ale vlastně do dneška ne, protože ono občas s ním jde dělat i pár jako takových těch hravějších fotek a tak, tím, že vlastně ta perspektiva přesto je úplně jako jinak, takže... No a pak mám 70-200 a to mám vlastně tu základní, úplně tu čtyřkovou clonu, tu jedničku snad ještě a na tu teda fotím úplně minimálně. A, protože občas jsem si s tím něco jakoby přitáhl, ale já prostě fakt jsem radši při té fotce jakoby v tom kontaktu s něčím, co fotím. Hmm. Ale jako je dobrý ten teleobjektiv na něco, že si vypíchnete, když nemáte moc dobrý rozlišení na foťáku, že si pak neuděláte 200% nebo 300% výřez, tak je dobrý prostě si tím 2 kilem prostě něco přitáhnout, ale samozřejmě jsem fotil i na 400 a tak, který jsem měl od Pavla z Canonu, takže prostě to byly fakt jako dělo ty objektivy, takže, ale tak to jsem využíval, když jsem fotil třeba surf na Islandu, když jsem fotil kluky z Wildness, když jsme tam natáčeli třeba ten film, tak tam vlastně se nedostaneš jakoby k ním moc blízko, takže. A to je vlastně všechno. Teď mám ještě 85, to je čistě takový portrétní sklo. A vlastně na té lejce je fixní, neměná 28. Takže. Paráda. Ale kdybych to měl shrnout, na co fotím nejvíc, tak na Canonu 50 a 24. Hmm. To jsou dvě nejvíc jako používané skla. Hmm. A Leica prostě 28 mm, protože mi to přijde úplně geniální ohniska. A jediný ohnisko, co nemám, tak není 35. Vlastně jsem dal pryč i objektiv, co jsem měl 70-24, kde vlastně jakoby tam ta 35 byla. Ale nějak ti to nesedělo, jak to bylo takové? Ale nějak prostě, přitom se říká, že to je vlastně objektiv univerzál těch starých pánů, fotografů, že to. Ale já jsem ji vlastně snad ani nikdy jako neskoušel. Jako já měl vždycky 24, 50, anebo teď tady na tom 28, co už je. Trošku jakoby blízko, že ta Leica je vlastně full frame, ale nikdy jsem ji neměl, ani potom nějak jako netoužím. Furt 50, 24 a 28. Takže možná ještě trochu k té technice. Je nějaký další příslušenství, který jako bys nedal z ruky, nebo ho využíváš? Využívám občas Fomej. Fomej světla, který jako zdravím Rendu z Fomej. Který mě podporujou. Takže vlastně, ale je to vlastně tak, že já vždycky používám primárně jedno, maximálně dvě skla, teda světla. A většinou vlastně používám, samozřejmě párkrát jsem je použil třeba i při focení reklamy, ale to vlastně jsem si využíval spíš k tomu, že jsem si třeba v šedé místnosti dělal daylight. Že jsem to třeba propaloval od strop a tak. Ale že bych třeba konkrétně jakoby si svítil třeba lidi, když to, tak to radši preferuji jako přirozený světlo. Ale mě baví se hrát s tím světlem samotným, takže buď hrávat do kontra, nebo prostě různě nějak jakoby do toho kombinovat jakoby mlhu, kouř, cokoliv jiného, dlouhý čas. Takže mě baví jakoby s tím blbnout takhle, takže. Takže Fomej, no. Fomej světýlka používám. Tak trochu... Mám vlastně od nich ještě světelný meč a to je taky velmi zábavná věc, teď se vlastně chystám, teď až budou trošku zase... Na novou roli ve Hvězdných válkách. Ne, teď budou už vlastně začnou brzo, to moje oblíbené období, že začne ta tuhá zima jo. A začnou ty jasné večery na horách a vlastně zase mám nějaký nápady s tím mečem, jako třeba i co se třeba auta týče, jakoby fotit a tak. Takže to, no. Hele, a to jsou asi všechny dotazy. Takže jsme to krásně stihli. Stihli jsme to, kolik je hodin? Více či méně. Já jsem rád, že jsme i takhle trošku technicky do toho zabrousili, což je fakt super. Jo, bychom to přetáhli. Ne, jako dobrý. Já jsem chtěl ještě tady jednu
Na závěr. My ho končíme už teda. Ne. Jo, ne, já jsem chtěl jenom tady na závěr dát jednu tuhle tu fotku a chtěl jsem znova bych chtěl tady za tu sígrině a za tady toho malého satánka pankáčského moc poděkovat všem lidem, všem, který od srdce, který mi v dubnu pomohli, protože jí to zachránilo život a jsem rád, i přes to všechno, jak na tom je a občas je to fakt těžký, ale je tady, netrpí a z 90% je to šťastný pes. A myslím, že jako se tak hezky dobře doplňujeme, že to tady spolu zvládneme. Takže jsem chtěl fakt znovu ještě jednou poděkovat od srdce a fakt především, kdo pomohli, smekám, tyjo, protože to je jako to je neuvěřitelný, já jsem z toho furt vyřízený a chtěl jsem to hrozně dneska říct. Takže tady za tu Máš zařízený, prosím tě, ty prášky, jo? Jo, to je zařízený, to je vyřešený. To je okay. Dobrý, nejlepší péči je balůnka. Tak jo. Takže tak. Tak to je fajn a doufám, že se bude mít jenom líp. Nebo aspoň na těch 90%, ale jo, to je jako velmi dobrý výkon. Petře, já ti moc děkuju, že jsi dneska dorazil. Bylo to fajn si pokecat normálně takhle za stolem, v klidu, nikam se nehnat, neřešit žádný moc čas, nic. A já jsem hrozně rád a děkuju za pozvání. Do hloubky se dostat na nějaký témata, který jsem fakt chtěl. A vám všem děkujeme za dotazy. Jo, díky moc a díky za sledování. Snad se nenudili a jsem rád, že víte, že jeme 4x4. To je na tom to dneska celý stálo. Budeme se těšit, nebo já se budu těšit zase zítra na viděnou. Mějte se fajn, hezký večer. Hezký večer.